Skákala Anička na větvičce, hovno jako taštička, škrápala se. Dál jste řekl, že naše banka stojí z***. Musela jsem skrála Anička na větvičce, hovno jako taštička, škrápala se v prdeli, když škrápala Vaška. Ha! Gej! Já vás tu zdravím a dneska tu máme pokračování na hru Half-Life. Dneska takhle si proštudujeme monitorář, kdo tam prošel. Minulým dílem jsme přesně skončili tady. Nic moc jsme tady nito, byl jsem nachcípaný, pořád jsem nachcípaný, ale to je úplně jedno. A už to není tak hrozný. Tak. Žapneme si sem. No tak nic. Pokračujeme prostě. Je tady pěknou laboratoř. O. Oh. Já mám takový pěkný pohled. Isaac, are you there? Yes, yes, Eli. Bit of a hold up on this end. You'll never guess who found his way into tady pohled bez toho? No, asi ne. Indeed it is, and it's our intention to send him packing. To hraje úplně krásně, takhle. Are you ready for us, Dad? Then let's do it. Tak onem, už se něco bude dít. Já se tady mezi tím nudím strašně. Nic se tady neděje. Velká kopulařina. Jaký velký obrovský satanovo oko nebo co? Iluminácké oko, ano, to bude ono. Pokud jste viděli ilumináti, tak se na to klidně podívejte. O! A to zapojím. Jedeme dál. Jedeme dál. Já vím, že jsem prostě excelentní, prostě dokonalej. Počkej, já tam chci skočit, to prostě půjde. Yeah. Jedeme dál. Metro pokračuje, no to sice není metro, ale je to nějaký extrémní portál. Fůj, mizela. Hla pryč, konečně, už máme vodní pokoj. Kámo, já tam málem skočil, ale jako, no. Mimochodem, jo, dobrý. Tak teď tam půjdu já stejně. Vy mě tady určitě nikam portnete jinam, no samozřejmě. Tohle jste účatý ry, úplně mě to portne někam. K Indiánům. Indiana Jones. Indiana Jones. A vyskočím, to nejde. Initializing in 3, 2, 1. No. We're ready to project you, Gordon. Tak pojďme. O co se tady budeme dohadovat? Já si myslím, že o nic. No vidíte, už se tady všechno rozbilo, ale on se psycháč nám tady všechno zničil. Pojď sem. Jo, jdu. Jo. Jo, tady pak budeme taky na konci. Já jsem tady, pomozte mi, zastavte to. Já chci pryč. Já jsem Spider-Man. Já už to mě ví. Já jsem Gordon Freeman. Jo, tamhle vidíte, tam jsme to a teď jsme tady najednou. No. A i otevřít okno nám neumí. Nás fotografujou, hajzlové.
Ty pokračujeme dál. My to tady střihneme. Vypůjčíme si krabicu. Jdeš mě s tím. Fakt že jo, jako. Určitě někdo mi chceš jako říct, že jsem tady šel jen tak jako pro nic, jo. OK, počkej, já se tady mám motat celou hru a já se nevymotám ani z tohohle. Tak to už je trochu pohroma jako tohle. Víte co, nebudeme se utahat tuhle z tu bednu. A prostě půjdeme, pojedeme, půjdeme dál, půjdeme dál. Ale načítá se nám to. Tak, je. Yeah. No, přes toho se ale nedostaneme. Oh! The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that. Get out of City 17 as zoom. Fast as you can, Gordon. Zoom, zoom. Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab. It's a dangerous route, but there's a whole network of refugees and they'll help you. What a... I'd come with you, but I gotta look after Dr. Kleiner. Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa. Oh. Good luck out there, buddy. Páčidlo! Děkujem! No aspoň, že jste nám dali páčidlo, jako pánové. Nedát nám páčidlo, to je úplně něco katastrofálního. Tak. Pokračujeme dál. Jo, já jsem si to zapomněl zase. Takže vidím velký glob, no. Boom. No, vy už střelákujete, no to jste velký chlapci. No, no, a pánové, já si to asi... Seremně. Tady jsem měl asi nějak proskočit, co? Víte, jak jsem na to vyzeral. Co to je? Jasný. Tak, počkejte. Já si tadyhle udělám... taký zesílení. Myš, tu nechci. Víte co, já to někde najdu a... Nenajdu. Já mám to až příštím díle, teď na to... Mě střílej tamhle, aha. Skočíme a jsme doma. Zničíme. Tak, tady máme něco nasprejováno. Už můžeme si rozsvítit, to je super. Úplně super, konečně uvidím. Bum. Počkejte, já vám dám vykoukotí. Máme zbraň konečně. Co je? Už je zabít? Nemůžu. Je škoda. Tak, co je zase,
Jedeme dál, fajnové zámky tady mají zase. Funguje tady headshot, to by mě zajímalo. Fakt že jo, funguje. A to byl headshot, to byl jasný headshot. Jste prostě viděli. To já to prostě odpinknu. Bom, bom, bom. Vlakář tady jede. Počkej, ten jsme asi... Kurci. Nestihnem. A má...